chybný výkon. Anděla Štychová, Indigo Heraldik, bez trestných bodů v čase 60,77. Startovat bude Michal Mácha, Naděje 4, stáj 3K, přední Lhota. Připraví se Pokorný a Labrová. Spadne ti to a rozbiješ si, žádnou už nedostaneš. Jsem do toho zde položit, jak to udělá. Tak mi pak řekni tak. Máš kečup a kapusnu. A další. To je pro koníky. Takže domácí dvojice, Michal Mácha s Nadějí, rovněž bez trestních bodů v čase 60,73.